Ahoj, vítám vás u dnešního videjka ze Star Stable. Protože jsem úplně zapomněla, že do Halloweena budu natáčet ještě nakupovačku a barvičky vlastně pod videem moc nemáme, máme tam hlavně ty kostýmy, tak jsem si nechala ještě tenhle outfit. A protože je nějakým zázrakem double, já jsem z toho v šoku, protože já za celou dobu, co hraju, tak si nepamatuju, že by byl double první víkend v měsíci. Nejsem si jistá, mám pocit, že jsem jednou jedinkrát výjimečně zažila druhý víkend v měsíci, což bylo, myslím, že dva, tři, dva, dva, nebo tři roky dozadu na narozeniny. Že tam bylo nebo, nebo nějaký já teď nevím. Ježíš, to bych chtěla. Vím, že tady bylo něco, co je vlastně takhle na tom plátku za mnou, jestli to byl nějaký festival nebo to byly narozeniny. To bych teď fakt kecela. Ale mám pocit, že to byl druhý týden v měsíci, že nikdo jsme to neočekával a on tam ten double padl a všichni jsme z toho byli jakože úplně hotoví, že když jste tak brzo, co se to děje. No a já dneska, teď vlastně co to natáčím, je pátek, jo, takže protože o víkendu nemám prostor a v pondělí úterý jsem v práci, takže Uh, nevím, jestli bych to úplně stihla a ty koníky samozřejmě nechci přijít, takže to natáčíme v pátek a říkám si, podívám se, jestli náhodou fakt ten double nepřišel a je tam. Jsem z toho v šoku, jsem fakt jako úplně mimo a vůbec nevím, co se to děje, protože fakt si nepamatuju, že by byl první týden v měsíci. Pravidelně bývá třetí, čtvrté, jo, tak od té poloviny měsíce ke konci, ale tohle z toho úplně jsem z toho... Schválně napište do komentáře, jestli jste někdy, třeba vy, co jste fakt jako delší hráči nebo takový ty starší hráči, dlouhodobější hráči, jestli jste zažili takhle double první uh, týden nebo první víkend v měsíci. No, já to zase strašně vokecávám, pane bože, já jsem, já nevím, já se prostě, já se vždycky potřebuji prostě vykecat. Dobrý, jdeme nakupovat. No a já teď přemýšlím, jestli začít s nebo jestli začít koníkama, nebo jestli začít oblečením. Chce se mi strašně začít koníkama, protože, já nevím, chce se mi strašně začít koníkama. <laughs> Ale já u těch koní budu mít hrozný dilema, protože já jsem si teda sice double koupila po ježiši strašně dlouhý době. To jo, po hodně dlouhý době jsem si koupila double, jsem na sebe pišná, že už si nekupuju každý měsíc, jako to bylo zvykem u mě. Takže... Fuha, třeba jednou i skoncuju s podporou. <laughs> Každopádně. Uh, začneme od... Já nevím. <laughs> začneme tady od té strany, začneme od Finu. A začneme po pořadě. Uh, od každého koníka si koupíme dvě barvičky a potom se přesuneme na oblečení a potom se když tak vrátíme a budeme magořit dál. Máme tady Finem, Finne Plameno, který mezi hráči není moc oblíbený. Spíš se setkávám s tím, že je lidem odpornej, než že by ho někdo chválil. Myslím, že jsem zažila snad jenom jeden klub, který má Finn Horsa jako klubovýho koně. A no, je to takový chudáček, který ho prostě skoro nikdo nemá rád. Není to teda samozřejmě můj úplně favorit, ale nemůžu říct, že by byl odporný, je to takový, on takhle, když stojí, tak takhle ten model mě se líbí, jo, já nemůžu říct ani slovo, až teda na tu hřívu, to je zase taková ta, jo, já to říkám uhodně koní, ale taková ta uhřízla, prostě to se mi moc nelíbí, plameno, jako model se mi líbí, a pojďme si koupit zatím dva, koníky. Já už jsem to říkala v jedné nakupovačce, že já budu dávat u některých, nebo u většiny koní budu dávat stejný jména, jako jsem dávala na Manuele, protože uh, k těm koním to jméno nějakým způsobem v mý hlavě patří, dostali ho nějakým důvodem. A už si tak ty koně pamatuju, takže kdyby se tady ten kuň jmenoval jinak, tak bych z toho měla chaos v hlavě, takže budu některým koníkům dávat stejný jména. Ale třeba v Finhorse mám na Manuele pouze jednoho a to je tento. A tím pádem tady budeme vymýšlet trošku nový jména. Já vůbec nevím, ho si koupí. Já bych samozřejmě chtěla všechny, ale úplně jakoby nechci kupovat dva dubly. Já si nemůžu pomoct. Já když vyšel tenkrát uh, spoiler na to, že bude Finhorst, tak tam bylo i tohle plameno, který nakonec nevyšlo a řešilo se, že to bude nějaký NPC koník. A já jsem z toho byla strašně zklamaná, protože jsem ho strašně chtěla. A teď, když přišel do hry, tak já jsem si ho vlastně ještě od té doby nekoupila já jsem ráda, že jsem se ho nekoupila, protože pane bože přišel do slev. <laughs> Ale já nevím, já vůbec nevím, já vůbec nevím. Teď, když tu stojím a mám si vybrat zatím dva koně, já nevím, já bych si asi vybrala znovu kometu, protože prostě ona je hezká. Hrozně se mi líbí i tenhle koník. Uh, tady toho já si asi koupím tenesáka spí... Já nevím. Hele, pojďme si ho koupit. Tohle to zbarvení nemá žádný splemen, který budeme dneska kupovat. Takže je vlastně takový jako výjimečný. Tak vzhledem na to, že uh, já si budu pravděpodobně kupovat i tohohle koníka a ten se na Manuela jmenuje Flatter Comet, tak když už jsme takhle u té komety, tak aby, aby k tomu nějak jako se hodil tento koník. Tak, uh, bude to hřebeček, dospělý samozřejmě, a dáme mu jméno Moonstone. Ano, Moonstone jede domů. O, oh, pojď, Broučku, pojď. Yes! No a jdeme si koupit ještě jednoho teda. Tady toho koníka pojmenuju stejně, jako měla vlastně koníka pojmenovaného Manuela. A bude to Flutter Comet. No, je to takový zvláštní jméno, ale už jsem na to jméno zvyklá. nějakým způsobem. Nevím, prostě myslím, že jsem ho tenkrát vybírala, vybírala random, protože jsem fakt nevěděla. A nakonec jsem z ní udělala takhle kometu takže třepetající kometu, no prostě když letí, že jo, jak se třepetá, já nevím, nevím, co se, na co jsem myslela, prostě když jsem to vybírala, ale vrátíme se zpět ke kometě, kupujeme, yes. Kometa je ve staji a přesuneme se na tenesáčky. U tenesáčku to bude mnohem těžší, protože uh, tady se mi jich líbí strašně moc. Je jakože s barvením. I ten model koně se mi hrozně líbí. Ty chody už jsou takový, že no jo, no... Ale, ale jinak, no, no, já si tady asi koupím tohle, protože ten je nádherný. Jméno pro tohohle koníka, bude to klisna, bude to klisna, já v ní prostě vidím holčičku. O, oh, já jsem to překlikla. A jméno pro tady toho koníka, tím, že je to takový ten grošáček, tak já v ní strašně vidím uh, maze, jo, prostě labyrint. Jo, takhle je když se vezme ta původní její ta základní barva, tak mezi těma flíčkama grušovanýma je tam taková prostě uh, takový labirint. A teď se lidi budou úplně říkat Ježiši Kriste, co? Co to mele? <laughs> ne, fakt, jako já někdy, já někdy, já když vidím koně a napadne mě prostě první jméno z nějakého důvodu a potom si na to třeba zavzpomínám za pár let, tak si říkám Ježiši Kriste, uh, Fakt, jako mě zajímaly moje myšlenkové pochody při výběru toho jména. Takže třeba si za pár let uh, zasněju nad tím, jak jsem vybírala jméno tadyhle MAIS. Ale fakt, první, co mě napadlo, když jsem viděla tady toho koníka, prostě labirint. jo, tak já nevím, já nevím, kupujeme Maze. <laughs> no a k Maze, hm. Jakože mě se líbí tenhle ten koník. Já jsem ho kupovala už u Manuely. Problém je v tom, že mě se u tady toho plemena líbí těch koní fakt jako víc. Líbí se mi i tenhle, ale musím říct, že se mi líbí i tenhle. Uh, tady ten se mi asi líbí jakoby nejmíň. Ten černý asi taky. Tady ty dva koně jsou takový, jakože... Hm, hm. Tady ten... To bych taky vyřadila. Tady toho asi do... teďkon tu, prozatím taky. Líbí se mi hodně tenhle, ten váhám nad tímhle a váhám nad těma hle dvouma. Ah, možná si koupím nakonec tři? <laughs> ne, dobře, pojďme si teď v tuto chvíli koupit jednoho. Koupíme si tohle, pro to hřebec. Jo, ať máme hezký páreček. A protože je šedý, já jsem si teď jednoho Moona kupovala, je to sice Moonstone, ale prostě tam to Moon je. Ale já v tomhle koni vidím dalšího Moona. Takže to bude Moonshine. Ano, uh, jo, ano, <laughs> kupujeme. Já hlavně kon tady si strašně užívám na kupovačku obyčejných koní, nebo prostě obyčej, jo, no, obyčejných koní, ano, řekla jsem to dobře. Protože já jsem tady obyčejný koníky kupovala ze začátku, ale fakt v hrozně malý míře, protože jsem tenkrát hodně hospodařila se Starcoinama a nikdy jsem neměla v plánu si je kupovat, jo? takže jsem tady musela hodně hospodařit a, a čekala jsem, až to našetřím z těch sobot, aby jsem vlastně měla na nějakého koníka a pak vycházely medici, jo, a já jsem musela kupovat Magicky, protože jsem chtěla Magicky. a Potom vlastně, jak jsem si nekupovala ty Starkony, nebo fakt jako vzácně, tak jsem spíš kupovala ty Magicy, abych fakt měla tu sbírku kompletní. Takže obyčejný zbarvení, obyčejný koníci šli tak jako bokem a teď si to strašně užívám. Tak, jdeme na poníčky. Máme tu gotlandíčka. A u Gotlandíka vím, že teda tady toho ne. A líbí se mi tenhle. Líbí se mi tenhle. Tak ten má, pokud se nepletu, snad srdíčko na čele. <hým> Mě. Další můn. Oh. Ježíši Krista, tak toto je. O můj bože. No tak toto jsem asi ani neměla vidět. Vím, že jeden má, tento ten má srdíčko. A teď ten má takový giga srdce. To je jumbo srdce. Ježíši Kristina, no, tak to jsem ale neměla vidět, že on má takovejhle měsíček. Oh. <laughs> já nevím. <laughs> já tu mám strašný dilema. Měsíční nakupovačka. To nazvu nebo já nevím. Tyjo jo, pojďme si koupit měsíc. Je on je hrozně hezký. Mně se, nebo, nebo jako, se líbí to, to, ten znak na čele, jinak jako bych jsem si ho nekoupila. Ale ten znak na čele, kdybych kráva nedala pryč ty vlasy jeho, tu hřívu, tu, tu čupřinu, čupřina se to jmenuje, že jo? Já nevím. <laughs> Ach jo. No, dobroš. Tak jo, uh, pojďme teda, ať mu vynikne teda ta, ten měsíček na čele, Ježíš, ne. Dáme mu bobíčky, ať mu vynikne měsíček na čele. No a protože tento koník se na Manuela jmenuje uh, Dark Chocolate, ale já v něm chci toho moona, tak to bude Chocolate Moon. Ježíš je fakt jako, jestli se, jestli se někdo dívá na tu nakupovačku. Tak schválně mi napište do komentáře, kolikrát jste si u výběru mých jmén řekli, že by vás zajímaly moje myšlenkové pochory. <laughs> Protože tohle to si myslím, že jen tak jako normální člověk nevymyslí. Každopádně čokoládový měsíc jede domů a jdeme mu pomalu vybrat jeho družku. A jdeme mu vybrat teda partnerku, jdeme mu vybrat kamarádku. Kamarádka bude mít normální hřívu, protože zase jako nepotřebujeme utrácet za hovadinky. A nevím, proč mu to nabízí tady toho koně, toho fakt jako nechci, toho, jako toho mi nevnutíte, toho mi nevnutíte. Já furt nevím, kterýho. Víte co, koupíme si tady toho a bude to Sherry, protože takhle se jmenuje na Manuele. Šerinka jede pomalu domů. A jdeme na pasáčky. Ježíš, tady bude fakt těžký pro mě vybrat který, protože oni jsou nádherní všichni. Ty mají zase prostě zbarvení, který jakože chcete. Tenhle ten je prostě něčím speciální, tenhle ten je nádherný, tenhle ten není vůbec špatný, tenhle ten je taky krásný, tenhle ten je prostě, o můj bože, ty nohy. Tento ten, o oh můj bože, to bříško, prostě, já nevím. <laughs> tady je to strašný zase dilema pro mě. No, vím, že chci určitě tady toho, protože ten je fakt krásný. A protože tady ten hřebeček, nebo tady ten koník se jmenuje na Manuele Paladin, tak to bude zase klasický Paladin, protože prostě by se mi to motalo. Tak, Uh, hřebeček dospělý, jedeme dom. No hele, uh, koupíme tady toho koníka, protože to byl první koník na manuele, který jsem vzala, když vlastně vyšli omylem. A teď jsem nahonem nevěděla, který ho. A vyhrál to teda tady ten koník se jménem Aurora. Protože se mi v tu chvíli prostě tak jako naho nemlýbil nejrych, nej, nejvíc, nej, nejrychleji se mi líbil, jasně. Takže Aurora pojede domů. No a teď se na chviličku přesuneme tadyhle k mazlíčkům. No a protože teda tady máme i plišáčky, kteří jsou normálně strašně drazí, tak tohle já mám teda. Tady toho já teda nemám. a Já nemám OK. Tady to jsou. Já jsem si sem právě vzala všechny plišáčky, aby jsem se podívala, který mám a který nemám, protože abych jsem to nezapamatovala, kdybych ušla těch pár kroků. Každopádně koupíme si teda Taritlen z toho Pandorického. A i toho zlatého. A já jsem strašně zvědavá, jestli si je vůbec někdy vezmu na sebe, jo. <laughs> Každopádně, tady toho teda mám, toho mám z kódu. A teď si koupíme prasátka. Koupíme si prasátka, protože prasátka odchází, já si je vykoupím všechny. No a ještě jsem si vyndala lišky, protože tu mám teda šedou a bílou. Protože lišičky jsou taky docela jakože v hezký slavě a strašně se mi líbí tenhle. Ty jo, oba se mi líbí. Ne, já si nebudu kupovat dvě drahé lišky. Na to prdím. Koupím si tuhle. Tu si kupovala i Danielka. No a teď se teda přesuneme tady lens na oblečení. A začneme teda hezky zase po pořadě od topíků. Tenhle topík asi úplně nepotřebuju. asi taky ne. Já si vezmu asi spíš jenom tyhle ty dva. Tak, Kaťata, já mám ráda tyhle tyhlensty dlouhý, já si vezmu obojí. Oboje, obojí, co jsem to řekla, oboje. <laughs> tak, klobouky. Jsou to sice starý modely, ale tenhle třeba, si myslím, že by se mi i mohl hodit. Takže vezmeme. Tenhle já vám nevím, jestli ho chci, asi spíš ne. Rukavice by jsem si vzala asi tyhle, i když já nevím, proč by jsem si je kupovala, když já stejně nosím furt jenom černý když už černou, ale vezmu je, uvidíme, třeba já budu někdy i nosit, no, někdy. Tak, máme tu, máme tu, takhle, sandále. Mně se možná líbí ty modrý. Já si na chvíli přihodím kalhoty, protože já jinak blbě vidím ty boty. A možná si koupím tyhle, protože ty jsou pěkný, ale tyhle asi úplně nutně nepotřebuju. Tak, dečky, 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 já vám nevím. Tahle se mi jakože líbí barevně, že ta zlatá v té modrý. Sedla jsou starý, ty si brát nebudu, ty se mi vůbec nelíbí. Každopádně, co máme tu? No, ty úzdečky počkat, já jdu na bandáže. Já teda nevím, kam já jedám, protože já Oh, ups. Nevím, kam ty bandáže dám, protože já mám už dvě stránky plný bandážů. Bandáží. <laughs> Bože, já fakt nevím mluvit, já jsem retard. Uh, tady si otočíme a tahle taštička je úplně úžasná. A i tuhle tu si vezmu. A... Mm, nevím. Uh, tyhle ty tu asi nechám. Každopádně úzdečky... Nevím. Nevím, nevím. Uzdečky asi nechám uzdečka, masla se mi taky nelíbí, takže necháme to takto. No a protože máme ještě nad 10 tisíc. Ježíši Krista, já jsem se zbláznila. Já nevím, ale který. Pomocte. <laughs> a určitě by jsem si chtěla koupit ještě ten sáčkem nějakýho. A asi by jsem si vzala tady toho, protože ten mě hodně zaujal, na, když jsem se kupovala na Manuele. A je to teda zase hřebeček. A pamatuju si, že se jmenuje Legend. A kupujeme teda, jdeme domů. Tady si koupím tohohle koníka. A to je taky teda hřebeček. A ten se teda jmenuje na Manuele Airo, protože tohle to jméno jsem okoukala na Němcích a hrozně se mi líbilo u někoho, takže jsem si ho tady napsala a tenkrát jsem si řekla, že prvního koníka, který ho budu kupovat, tak mu tohle to jméno dám. A padlo to právě na tohohle, z toho koníka. Takže. a myslím si, že mu strašně sluší, to prostě je hrozně pěkný jméno. Tak, Airo jede domů. A co teď? Tak, já si tady ještě jednou prohlídnu. Já vidím jméno pro tohohle koně. Vidíte to taky? To je jasný donat. <laughs> to je prostě jasný donat. Jen teda asi mu budu muset dát bobíky, aby mu vyniklo toto jméno. A pokud si dobře pamatuju, tak na Manuele Donata mám na Hufflingovi, takže pokud někdy budu kupovat Hufflinga, budu mu muset vybrat jiné jméno. <laughs> Protože tomuhle koni si myslím, že to fakt jako sedí úplně perfektně podle té kravinky na čele. Dobře, Donat jede domů. No a tady koupím asi teda tohohle koníka a bude to klisnička. A jmenuje se, pokud si pamatuju dobře, tak se na Manuele jmenuje Grace. Tak, koupit. Grace jde domů a já si myslím, že bychom dnešní nakupovačku mohli klidně ukončit. Já bych byla schopná tu nakupovat ještě dál, jo, ale. ale... Starcoiny mi nedovolí koupit všechny a já si zase nedovolím koupit starcoiny. A když je nekoupím všechny, tak prostě proč kupovat další? Počkáme si hezky na další slavy, já si mezi tím tady ty možná jednou do důchodu vytrénuju. To by bylo teda z dnešního videjka všechno, doufám, že se vám videjko líbilo. Doufám, že jste třeba nabrali nějakou inspiraci na jména. Do komentáře mi napište, kterýho koníka jste si koupili vy, pokud jste slevy využili. Pokud jste slevy nevyužili, protože nemáte třeba Starkony, tak napište, kterého koníka byste si koupili, který se vám líbí nejvíc. My se uvidíme u dalšího videjka. Pokud se vám toto líbilo, tak budu ráda, když zanecháte like, komentář, nebo můžete videjko také i sdílet. A pokud ještě nemáte odběr a chcete mě podpořit, tak určitě nezapomeňte na odběr s odběrem si zapněte zvoneček, protože vám se zvonečkem bude chodit upozornění. No a pokud chcete, můžete se přijet také na fanouškovský Discord. Odkaz najdete v link, který v popisku videa odkáže vás na Discord, ale i na Instagram. A po příchodu na Discord nezapomeňte odkliknout pravidla, protože jinak nedostanete roli a jinak se vám neukáží další kanály, ne nebudete se moc zapojit do nějaké debaty. Já se na vás budu těšit, dneska už se s ale loučím, mějte se krásně, užívejte si víkend. Ahoj!